My jsme přece Čechoslováci, nejničí přívažek. Čapek píše proti Němcům, ale když dojde na činy, projeví se jak zbabila baba. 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 Nic víc není. Však mu to Durych dal taky pěkně sežrat. Poslouchej. Baba. Čapek, civilista kategorie C. Který pro svou tělesnou neschopnost nikdy nesloužil na vojně. Má nebezpečnou morálku těchto nespůsobilých, již je náš lid přeplněn. Jen se neboj, že by se ho to nějak dotklo.